Frajeři, já vás vítám při pátém dílu. A to už máme tohle hotový. A jdeme si jdeme tam dát tyhle kola. Musíme tam dát takovouhle součástku, aby se tam drželo. A teď už jen se dívejte, jak to tam dám. To nejde, už to jde. Naboural se do kamery. Neposlušný. Kam to zmizlo? Jsem tady. Dobře. Když už to máme, budeme si rozbalit třetí pytlík. Ha, pytlík. Takže je to zatím takhle. A udělám takový menší střih. Jsem to zpět a už se budu tady tyhle součástky. Takže další zase si vememe tohle. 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 A potom zase. Tohle. A tohle. Takže další náš krok bude si dát tady toto. Vidíte, nádhera. A máme to. Když už to máme, můžeme si dát další krok a to si otočíme stránku. Tam je ukázáno, že to máme otočit a si vzít tohle takhle a zase na druhou stranu. Vidíte, to si můžeme dát do prčic. Zase si vzeme tohle. A tohle. Máme dvě stejné zakončení na kola. A si to necháme otočený. A ještě si musíme udělat tady toto. A takhle toto. Teď přivezeme tohle. A si to tam dáme. Takhle musíme to zajistit. Když je to zajištěné, tak to máme. Potom druhá strana. A máme to. Další věc bude, že si tam dáme takové pojistky. No. Asi to musíme takhle udělat. Sakra, ne takhle, ale takhle. Teda to trochu jak debilně. Souhlasím. Ale nevím, nemám. To s tím dělat potom se kouknu tam a vidím toto. Počkejte. A už máme Máme to.
Hej, to je dobrý. Pivo. Otočíme si to. A teď si uděláme takové dělo. Takto. Takto. Do prčic. Potom si vezmeme tyhle minitičky. Vezmeme tam tohle. Tak. A už si jen dáme tak tohle. Tohle. Musím to jsem to trochu zostřil. Tak. Tamto vzadu si nevšímejte, tohle si všímejte. Máme tohle. Teď si už tom dáme toto a už to je hotový. Přisuneme si tohle a dáme tam takovou cíčku, ano to tak cvaklo. A máme tam takovéhle dělo spodní. Ještě to není vůbec konec. Ještě tam to nás čeká. Otočíme si stránku. A teď už máme tady toto. Dáme si tam tuhle součástku a ještě a tady taky. Dopředu si dáme tohle a tohle. A už je doprostřed. Tady dáme tohle a tohle. Navrch jako desert si dáme tohle, tohle, tohle a tohle. Takže už navrch si dáme toto a toto. Dáme tam náboje. Takhle a takhle. A na druhé straně to samé. Tak. Přivážeme si tohle. Tam. Nahoru si dáme tuhle část. A tuhle část. Víte, už nám zbývá tohle a tohle. Prčit. Takže máme to hotovým. Děkuji, že jste si zhlídli tohle video. Dejte like, dejte i dislike, to mě právě nepotěší, ale potěší mě, když dáte like. Budu rád, když mi dáte hodně lajků, tak to znamená, že to budu natáčet. A právě kdybych... A potom se už rozhodnu, jestli to budu pokračovat v tom, ale chci maximálně chci mít aspoň 20 zhlédnutí, ale a aspoň 5 lajků. A potom to můžu natáčet. Díky, že jste si zhlédli tohle video.
Uvidíme se při dalších vlogech, třeba i možná i při tomhle natáčení. A uvidíme se při dalších dílech a čau!